Dobrý večer. V tomto týdnu by počasí mělo začít připomínat zimu. I když sníh zůstane zřejmě ležet především v horských a podhorských oblastech, počítáme s tím, že i v nížinách se mohou objevit první mrznoucí srážky. No a tady už je vidět, že dnešní situace přinášela jen kupovitou oblačnost, která navíc nedosahovala příliš vysoko, takže se po většinu dne den obešel úplně bez srážek. Ani v těchto chvílích je ještě nezaznamenáváme. Zatím zůstávají daleko, i když se poměrně rychle přibližují ze severozápadu a v těchto chvílích už postupují přes evropský kontinent. Po většinu dne ale ještě se trvávali nad Severním mořem a všimněte si, že ten pás bude dál směřovat směrem na východ až jihovýchod. Počítáme s tím, že nejdřív teplá, potom studená fronta ovlivní počasí v České republice, no a za nimi se dostane do střední Evropy velice chladný vzduch. Všimněte si také, jak se zhušťují izobary. Bude to tedy nejenom studený vzduch ze severozápadu, ale také vzduch, ve kterém bude velice silně foukat vítr. Znamená to, že v horských polohách se mohou tvořit sněhové jazyky a později dokonce i závěje. Že bude fronta přecházet přes střední Evropu, potvrzuje i detailní model pro střední část kontinentu. No a předpokládáme, že celá ta fronta už nebude tak výrazná na východě Evropy jako nad střední Evropou. Postupně se tedy bude obloha nad Českou republikou zatahovat, v Čechách už v noci, na Moravě a ve Slezsku zítra ráno a dopoledne. Tady už je vidět, že zítřejší maximální teploty by se měly pohybovat kolem 5 stupňů a chladný vzduch zatím zůstává nad Skandinávií. Bude se ale přibližovat. Pojďme si to vzít den po dni. Zítřejší ráno by mělo přinést teploty většinou mezi 0 a -3 stupni Celsia. Na severozápadě, tam, kde bude nejvíc oblačnosti, bude ale o něco tepleji. Vítr z jižních směrů bude v průběhu noci výrazně zesilovat už na 4 až 8 metrů za sekundu. No a postupně se od severozápadu budou přidávat také srážky, které by měly zhruba nad 700 metrů nad mořem být sněhové. Během zítřejšího dne čekáme převládající zataženo. Postupně v odpoledních hodinách v Čechách přechod k proměnlivé oblačnosti. Na většině území se budou vyskytovat srážky, které by v horských polohách a už nad 600 metrů později během dne měly být sněhové. Předpokládáme, že ty sněhové srážky se budou objevovat ale i v ranních hodinách nebo alespoň smíšené. No a pokud jde o ranní hodiny, tam mohou srážky namrzat, takže se může vytvářet v ojedinělých případech i ledovka. Na horách potom počítáme se sněhovými jazyky. Maximální teploty 3 až 7 stupňů Celsia a biozátěž bude na 2. Západ slunce čekáme přesně v 16 hodin 29 minut na 50. rovnodyšce a 15. poledníku. Ve středu bude opět hodně oblačnosti, převládající zataženo, na většině území deštěm, ale na horách samozřejmě se změní. Ty srážky budou stěhovat pořádku pod 500 metrů, ale počítáme s tím, že ty srážky budou objevovat ve sněhových polohách až na 1000 metrů, to znamená, že to postupně se bude stanout jenom do severnových horských poloh. To proto, že se bude na Loučku oteplovat, protože maximální teploty by se vyšly ale to stupňů Celsia. Na severné horce ale stále bude přetrvat srážky sněhové a v souvislosti se tam mohou objevovat sněhové jazyky nebo i závěje. To platí o srpnu, a když se podíváme na maximální teploty, tak se budou mít 5 až 9 stupňů Celsia. Tak připomínám ale, že vítr bude stále velice silný foukat, no a pokud se ztráty budou se vyskytovat velice proměnlivé, pátek se bude opět objevovat většinou velká oblastnost, na severní sněhová a přijměte si, že v sobotu a neděli se bude znovu ochladovat. Tady už můžeme počítat tím, že se sněhové srážky dostanou i do nížin, může se na chvíličku objevit v nížinách dokonce i sněhová pokryvka v nižších polohách. Na horách je sněhu ale výrazně přibývá. Přeju vám dobrý, i když oblačný večer.